Pojďme dál, dámy a pánové, devátý duel profesionálním boxu šestikolový je před námi v supervelterové váze do 69,9 kg. Jako první poprosím zástupce do rohu modrého, 41 let, velmi zkušený to fighter, 167 cm. Česká republika pod trenéry Martinem Karavianovem, Dominikem Bradelem, Michalem Prokešem a Markem Andrýskem. Roh modrý, Milan Prochy, Procházka! A máme ho tady, dámy a pánové, Milan Procházka. Pojďme přivítat také jeho soupeře do rohu červeného za Patron Boxing a Spable Gym Praha pod trenérem Michalem Vančurou. Roh červený, 28 let, 183 cm, dvakrát v profesionálním ringu a dvakrát odešel vítězně. Červený roh, Josef Strání! A máme ho tady, dámy a pánové, Josef Strání! Zmínil jsem Michala Vančuru, ale vidím také legendu naší bojové scény, Karla Vrtišku. Takže naše krásná Ringles nám v této chvíli oznamuje kolos s pořadovým číslem 1, které se blíží. V rohu modrém Milan Prochy Procházka, v rohu červeném Pepa Stráník. Tak jsme tady u dalšího zápasu. Tentokrát další zápas dvou excelentních boxerů. Procházka versus Straník. Procházka modrý roh. Straník roh červený. Dalších šestkou před námi. Možná ne. Abre o
No, tam to zavání to tam trošku káčkem, protože Procházka to má fakt tvrdý ty údery a je vidět, že má chuť, že do toho chce skočit hned od začátku. Jo, oj, tak to oj, a rozstám celou tak to kouře. Teda, to byl strašnej asi, že spánek, víc, si myslím. No. To asi nerozdejchám, že ten má oči. Fakt od začátku to tam zavánilo, já jsem to viděl to bych ho asi nepustil ani možná, když se podíváš na ty. To že po takových knockdownech jsou často tvrdý káčka, no a teď ta sotva stojí straní, sotva stojí a jestli tohle přežije, tak je fakt dobrý. A vrací, cemlovat, ale ty nohy mu nefungujou. To bych zastavil. To bude tvrdý káčko podle mě, tohle, jestli se to nezastaví, protože straník je fakt nafůřený. No, to je jenom zabalený v rohu. Teď já už nevím, co říct ani. To rozhodčí balej by mohl pomaličku zastavit. A pozor, tohle je právě nejhorší v tom, že ten soupeř, ten nahulený chce ještě vracet. A v ten moment, co tam vyhodí úder, tak není krytej. A právě, že si naběhne na nějaký ultra granát. Máme ještě minutu do konce. A rozhodčí to úplně perfektně zastavil. Moc dobrá práce od rozhodčího, tohle by už nemělo význam pokračovat vůbec dál. A já bych to stavil dřív teda, no, tohle bylo opravdu dál jeden tempo. Teď jsme viděli opravdu tvrdý přesný údery. Přesně tak. Možná podotknu divákům, že podle pravidel určitých organizací boxu se nepočítá postoj, takže rozhodčí to může jenom ukončit, ale nemůže začít počítat, dokud soupeř není na zadku nebo na třech bodech, což právě pak dochází k tady těm těžkým káočkám, kdy soupeř je furt nahulený, je tam opřenej a... Takže vlastně první tvrdý knockout večera, ne? Přesně tak. Že se ještě podívá Procházka na rozhodčího a pojďme si poseknout. Poprosím borce na scénu ringu. Vítězem se, dámy a pánové, pojďme rychle, stává borec z rohu Modrého, Milan Prochy Procházka.